Ahoj, je pátek, 11 hodin večer a já vás zdravím z Brna. Je 10. dubna, zelený svátek, takže prvně vám všem přeju krásný Velikonoce. Užijte si ten nádherný víkend, který nás čeká co nejvíc, co to jde. A myslím si, že ty podmínky se nám u nás v Čechách maličku začínají povolovat, už může mít chodit cvičit dokonce bez roušky, já jsem teda s rouškou necvičil ani jednou, to si nedovedu úplně představit, že bych někde funěl s rouškou na obličeji, tak jsem byl trošku rebel. Nicméně doufám, že ten režim zvládáte, že jste si nějaký režim nastavili, že dbáte na to, abyste správně jedli, abyste s těmi svými blízkými si nastavili nějaký hezký způsob toho zvládání té karantény. Je to všechno velice náročný. V Číně se po otevření karantény nebo po zrušení karantény šíleným způsobem zvedla rozvodovost, tak doufám, že to nebude náš případ tady u nás doma, že si vycházíte vstříc, že myslíte jeden na druhýho, že se zajímáte o to, jak se cítí, abyste to všechno spolu zvládli a že se nebudete rozvádět a hádat a dokonce se zvedá i procento domácího násilí ve světě, protože prostě lidi nejsou zvyklí na to najednou být spolu. My jsme byli zvyklí na to, že nám někdo chybí a najednou nám nikdo nemůže chybět, protože ho máme furt doma. Takže doufám, že tohle to všechno zvládáte. Já teda nevím úplně, jaký to je, protože já žiju jenom se svým pejskem a tam je to všechno v pohodě, ten je miláček, takže tam si nelezem na nervy nikdy. Akorát když mi vleze do řeky celý od bahna, pak mi skočí do auta, no, tak to není úplně fajn. No ale samozřejmě ta doba je, jaká je a my se s tím musíme nějak vypořádat, takže doufám, že dbáte na to, abyste z této doby vzešli lepší, abyste tuhle nevýhodu proměnili ve výhodu. No já se tady pokusím shrnout pár informací z těch témat, který běžně se k vám nedostávají, aspoň já mám ten pocit. A myslím si, že to je pravda, protože z těch běžných médií prostě ty věci tam nezaznívají. Jo, a mě jí má tak trošku jako pocit, že to není, dobře, ne? To není pocit, to prostě není dobře. Protože je to doba, která je naprosto bezprecedentní v mnoha ohledech a bude se nás týkat, bude to velmi tvrdý a nás čeká doba, kdy prostě bude muset hodně zaplatit za tohleto. No a já si myslím, že ty informace by měly být o tom, aby nám pomohly si nějakým způsobem nastavit strategii, jak tady to období, který nebude měsíc nebo dva, ale spíš jako měsíce a roky. Z mnoha pohledů nejdeme ani do recese, ale spíš do nějaké deprese ekonomické. A teprve to všechno začíná. Takže já tady mám nějaký souhrn informací, které by vám mohly tu situaci trošičku víc pomoct pochopit a srovnat si myšlenky, protože prostě je dobrý mít nějaký plán. Jo, a v té televizi se o tom nemluví. V té televizi se mluví jenom o tom, kdo kde víc šije a kdo víc koho, kdo víc co zanedbal. A jeden populista se tam předhání před druhým. Je to prostě na ble. Víte, co myslím? Ale to je prostě typický v těchto krizových období. Vždycky jako se tady ti populisti jako pláceli do hrudníku a poměřovali si pindíky. A bohužel historicky víme, že v těchto dobách jako nastupovali daleko horší jako psychopati. A lidi samozřejmě zdrcený nějakou ekonomickou krizí
jim věřili, viděli v tom naději, takže to si myslím, že, ale to je debata úplně na jinou dobu, třeba to někdy odevřem tohleto téma. V zásadě ale pojďme se teda podívat na to, na tu ekonomiku, na zlato, na stříbro, na akcie a na nějaký výhled do budoucna. No, podívám se nějaký poměrový ukazatel a tak dále. Tak, shrnutí roku 2020. Zásadním hybatelem samozřejmě v ekonomice, na trzích i ve společnosti je pandemie koronaviru, která zasadila se v té ekonomice velmi tvrdou ránu a ještě rozhodně neřekla poslední slovo. Na jižní polokouli se to ještě nerozjelo, řada těch rozvojových zemí, tam to teprve taky začíná, z toho mám jako upřímně velkou obavu, protože taková Indie, tam nějaký social distancing 2 metry absolutně jako nereálný, že jo? Tam prostě je extrémní nedostatek zdravotnického materiálu a postelí, nemocničních postelí, natož ventilátorů, jo. A ty lidi tam žijou ve slamech, ve stovkách tisíc, na sobě namačkaný a teď to tam samozřejmě migruje z těch velkých metropolí na venkov a roznáší se to tam, takže z tohohle mám jako velkou obavu, tam to bude velmi těžký nějakým způsobem uhlídat. Nicméně, co je ale důležitý, je, že ve skutečnosti tenhle ten vir není to, co je tím problémem. To je jenom spouštěč. Dlouhodobě ty problémy v ekonomice jsou fundamentálního charakteru, to znamená, jsou ta ekonomika řízená špatně a jsou používány špatné nástroje už jako dlouhodobě. Už řekněme, tenhle ten problém vyeskaluje v nějakou velkou ekonomickou krizi, která se projevila v roce 1999, v roce 2000, v roce 2008. A vždycky ta krize byla jako většího charakteru a byla řešena na vyšší úrovni, řekněme na vyšší institucionální úrovni. A ten problém vždycky byl nějakým způsobem zažehlen, zalátán, vytiskly se nějaký peníze, zachránily se nějaký zkrachovalý banky, které samozřejmě měly být dávno nechaný potopit, měly se nechat potopit, měly se nechat zkrachovat, ale to tenhle ten systém jaksi nedokáže připustit. Pravděpodobně ten problém, ten koronavirus uspíší restart současného ekonomického a společenského systému. Čeká nás jakási transformace. Jo, a na tohle se musíme všichni připravit a ideálně s tou transformací vyrazit dopředu. Jo, a jinak než pochopením toho problému se nám to nepodaří. Centrální banky a vlády se snaží maximálně podpořit trhy a ekonomiku a činí tak masivní monetární a fiskální stimulaci a helicopter money. V zásadě, když to řeknu česky, tisknou peníze, falšou peníze v gigantických objemech a zachraňují krachující korporace, krachující finanční instituce. Federální rezervní systém v Americe dělá kvantitativní uvolňování každý týden. Teďka ve čtvrtek znova přišel další monetární balíček v podobě toho kvantitativního uvolňování, a to v řádech jako 2 bilionů dolarů. A to je vlastně týden co týden, bilion tam, bilion tady, a tamhle někoho zachráníme, tady něco, tady něčemu pomůžeme, ale v zásadě je to extrémně, extrémně nebezpečná situace, protože to samozřejmě hrozí velkou hyperinflací, až se tohle to samozřejmě dostane jakoby do té ekonomiky, až se začne ta rychlost obeživa zvětšovat. Takže centrální banky nastoupily s největším záchranným mechanismem v dějinách všech dob, ale když bych to měl říct jako jednoduše lidsky, tak je to největší loupež v dějinách lidstva, protože falšují peníze, tisknou je z ničeho a kupují si úplně všechno. Jo? Jako to je naprosto bezprecedentní, v jakým nesmyslu žijeme. Okay. Co akciové trhy? Akcie dostaly v březnu velkou ránu a prošly prudkými výprodeji. Byla to první tvrdá rána, pro které přišly záchrany od centrálních bank a vlád, a my jsme na to upozorňovali ve webináři Cykly bohatství. A k té stabilizaci krátkodobě dochází. Mimochodem byl to nejrychlejší propad v historii finančních trhů. A já to tady mám někde ukázaný, tak pojďme se na to podívat.
Tohle je propad za 3 týdny. O víceméně 38%. To se ještě nikdy v historii nestalo. Pak se to nakoplo, protože centrální banky tady začaly masivně tisknout peníze a my jsme dneska někde cca tady. Minulý týden, nebo tento týden zažili trhy největší rally, největší jízdu v historii. Byl to nejsilnější týden v historii. Což je jako absolutně jako absurdní, jo, když se podíváte na tohle stojo. Best week, Dow Jones, best week since 1938. A vedle, a pod tím titulek, více než 16 milionů Američanů ztratilo svoji práci za poslední 3 týdny. Jestliže tohleto je, jakým způsobem Dow Jones udělal, nebo v jakém prostředí Dow Jones udělal svůj nejlepší týden na tedy akcie, tedy firmy, korporace, a mezi tím lidi 16 milionů Američanů ztratilo práci, jakože to je prostě blázinec. Jo. To samozřejmě svědčí jenom o tom, nebo je to důkaz toho, že ta ekonomika je držena právě těma vyčištěnýma penězma, kdy centrální banky kupují akcie těch firem a zachraňují ty krachující korporace, které mimochodem dlouhodobě hospodařily prostě velmi špatně. Jo. To znamená, tady ten systém zachraňuje firmy, aerolinky a instituce, fondy, banky, které by měly dávno se nechat padnout, jo, aby se to uzdravilo. A tohle je jenom další cesta, jako dál do pekla. Jo, takže tohle je naprostý blázinec. Mimochodem Michael Malone, tady ten pán, ukážu vám pak jeho stránku, kde byste se měli dívat na nějaký informace. No pojďme dál. Co zlato a stříbro? Hodně lidí mi říká, zlato už je drahé, v korunách zažíváme rekordní ceny, akorát, že my musíme vnímat trošku něco jiného. My se musíme naučit rozeznávat rozdíl mezi cenou a hodnotou. Cena v dnešním světě tištění peněz z ničeho, ze vzduchu, falšování peněz centrálníma bankama a kupování si všeho, co jim přijde pod ruku, neznamená vůbec nic. My musíme koukat na to trošičku jinou optikou. Z hlediska změn a dopadů máme v ekonomice i ve společnosti teprve vše před sebou. Ta krize teprve přijde. No, je to teprve začátek, zatím jsou jenom karantény. Centrální banky a vlády teprve začínají špatnými penězi úřadovat. Dopady na to naplno pocítíme až v řádu vyšších měsíců jednotek let. Cena zlata a drahých kovů teprve začne růst, a to řádově o stovky procent, tak jak to v minulosti už dokázala, nikoliv o desítky. Nic se nemění na naší predikci, že cílová cena zlata má být mezi 8 až 15 000 dolary za unci při kurzu 20 korun za dolar. To znamená, je to po tom, co dolar oslabí, což by se mělo stát. Teďka zatím dolar posiluje, ale samozřejmě inflačně by se očekává, že by měl jít pak dolů. To znamená, je to ta spodní hranice tady ty čísla, což je 160 tisíc až 300 tisíc korun ve výkupních cenách. V tom následujícím vývoji, řekněme, řádu desítek měsíců a nebo let, řekněme do 1 až 3 let, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pořád to máme všechno ještě před sebou. Stříbro 150 až 300 dolarů za unci, to znamená 96 až 192 tisíc korun za kilovku stříbra. Takže zlato je pořád ještě velmi drahé. Je velmi levné, ještě pořád není drahé. Tak a proč vlastně je to zlato pořád ještě velmi levné? Tak. No, mrkneme se tady na jednu věc. Jo. Tohle je poměrový ukazatel Dow Gold Ratio. Rok 2000, jo, vidíme tady, tohle jsou roky. A tohle byl vrchol akcí v roce 2000 před krachem dotcom bubliny, kdy měřeno v uncích, ve zlatě, se ten akciový index stál 45 uncí. To znamená, my jsme museli vytáhnout z kapsy 45 fyzických uncí zlata na to, aby jsme si koupili akciový index Dow Jones. Mimochodem poměrové ukazatele, to je to, co nám řekne pravou hodnotu. Cena mi v tomto světě řekne pouze jedinou věc, jestli na to mám nebo ne.
ale poměrový ukazatel mi ukáže, jestli je to pro mě výhodné nebo ne. Takže ty poměrový ukazatele jsou velmi důležitý se naučit chápat. Tohle to je velmi důležitý poměrový ukazatel Dow Gold Ratio, kde zlato měřím v ceně akcí. Nebo akcie v ceně zlata, jak chcete. A jednoduše řečeno, od roku 2000 jsou akcie v poklesu, měřeno zlatem. Jo? Tady se to v roce 2011 na chvíli zhouplo, byla korekce zlata do roku 2015, kde jsme doklesali na cenu 1040 dolarů za unci, tady to stálo 2000 dolarů za unci a od té doby rostem. Nicméně dnešní Dow Gold Ratio je nějakých 13,91, to znamená Dow Jones si koupíme za necelý 14 uncí. Tady stál 40 uncí. Je úplně jednoduše, prostě selský rozum a prostě poměrový ukazatele. Dá se to krásně spočítat, dá se to vyhodnotit. Jo. To znamená, my musíme prostě z té rovnice dát pryč cenu v dolarech, v eurech, v korunách, protože ty ceny, ty měny, jednotlivé světové měny prostě tím tištěním ztrácejí svoji hodnotu, svoji kupní sílu a pravou kupní sílu, tedy to, co si doopravdy reálně koupím za akcie, za zlato, za nemovitosti a tak dále, mi řeknou právě tyhle poměrový ukazatel. Jo? A my tohleto všechno vysvětlujeme na přednášce Cykly bohatství, takže pošlu pak ještě nějaký link nebo odkaz, nahraju tu přednášku, když můžete se podívat na YouTube kanál společnosti GoldenGate.cz na YouTube, tam ta přednáška je poslední, asi 14 dnů stará, aktualizovaná o současnou ekonomickou situaci a tam se všechny tady ty věci vysvětlují. Vysvětlují se nám akcie, dluhopisy, nemovitosti a zlato, stříbro a jak to chodí hezky cyklicky proti sobě a jak právě díky pochopením tady těch poměrových ukazatelů dokážeme tu situaci využít ve svůj vlastní prospěch. Je to nádherná strategie, jak znásobovat svůj majetek, protože jestliže tady prodám předražený akcie, koupím levný zlato a tady dole až akcie budou stát jednu unci nebo půl unce, prodám drahý zlato a koupím levný akcie, tak jsem byl neskutečně efektivnější, mnohonásobně efektivnější v tom investování, než kdybych držel celou dobu akcie. A ještě k tomu se vyhnu těm ztrátám, které teďka investoři prodělali, protože nestihli z těch předražených akcí vystoupit. Když jsme u těch akcí ještě, pojďme se podívat na jednu velice zajímavou věc, a to je tohleto. Tohleto je takzvaný Warren Buffett Indicator. Je to ukazatel, taky zase poměrový ukazatel. Všeobecně prostě ty poměrový ukazatele jsou perfektní. Je potřeba poměřovat a vypočítávat a srovnávat, no, protože to nám dá naprosto férový pohled na tu situaci. No a tohleto je, tohleto jsou akcie, myslím, že SP 500, A tenhle ten Buffett Indicator měří tržní kapitalizaci akcí, tedy ocenění prostě akcí na burze a dělí to hrubým domácím produktem. Je to velice jednoduchý a dává mi to taky smysl, je to prostě, akcie nemůžou být dlouhodobě dražší, jako by násobně dražší, než je prostě výkon ekonomiky, protože v ten moment jsou předražený. Jo, a vidíme, že od roku 2000 jsou ty akcie prostě v bublině. Jsou prostě drahý. Tady to propadlo o 40%. Ale my jsme pořád ještě v bublině. A to není jediný ukazatel, který nám to dokáže říct. Řekne nám to price earning ratio, řekne nám to dividend yield. A prostě jsme za férovou cenu ty akcie nakupovali akorát v té korekci v roce 2008, potom po krachu Lehman Brothers, kdy to bylo jediný za posledních 20 let, kdy ty akcie byly prostě za férovou cenu. Jo, to znamená, teď se vrátíme sem. My jsme tady měli ty akcie prodat, nakoupit zlato a držet ho až doteď. A byli bychom bez tržního riziko a znásobovali bychom majetek a včas bychom potom prodali zase předražený zlato a budeme ho prodávat do 2 až 3 let. A budeme si tady ty akcie kupovat ne za 40 uncí, jako v roce 2000, ale za jednu nebo možná i míň. Jo, protože ještě vám ukážu teda jeden. Pardon. Tak, Golden Gate grafy, poměrové ukazatele.
Tak. A tohle to je ten, tohle to je Dow Gold Ratio za posledních 120 let. Jo? Tady ten kousek, tohle to je, je vlastně od roku 96 do teď. Tedy je to tohleto krátký období. Ale my tady ty cykly bohatství vidíme vlastně za posledních 120 let. Jo, máme tady velkou hospodářskou krizi 1929, černý čtvrtek, propad o 90%, 87, pardon. A zase vidíme 18,4 unce tady nahoře, v té bublině na akcích, nás to stálo ve zlatě, tady jsme byli, tady byla zase bublina na zlatě. Jo, ty akcie stály pouze 2 unce. 29 uncí, nebo skoro 28 a 1 unce. 40 uncí, 43 dokonce a my si ty akcie budeme tady kupovat za velmi levné ceny, za ty násobky ve zlatě, které nám to udělá. No, takže tohleto, když mi někdo říká, že zlato stříbro nemůže udělat násobky, tady to máte prostě černý na bílým. Jo, akorát, že lidi to neumí, lidi to neznají. Lidi neznají poměrový ukazatele, neznají historii a hlavně nechápou roli zlata v tom portfoliu. Nechápou, co pak v portfoliu, ale vlastně nechápou absolutně to, že zlato je měnová báze, základní měnová báze, že nikdy nevymizela z toho finančního systému. V roce 1971 prezident Nixon zrušil poslední vazbu dolaru na zlato a od té doby žijeme tady v tom nesmyslu, kdy nás ten systém učí, že peníze jsou ty papírky a digitální čísla. Prdlajs, peníze jsou zlato, stříbro, vždycky byly a vždycky budou. A proto bychom se k tomu teď měli začít vracet, protože tím ten systém tak trošku tím uvrátíme ten Counter-Strike. Okay, takže dle tohohle poměrového ukazatele my jsme dneska na 13 něco, skoro 14, no a jestliže tenhle ten poměrový ukazatel má medián někde na 5,9, no tak já prostě jednoduše dokážu spočítat cokoliv nad, jsou drahý akcie, levný zlato, cokoliv pod, je drahý zlato a levný akcie. Takže tady prodávám akcie, kupuju zlato, prodávám zlato, kupuju akcie, prodávám akcie, kupuju zlato, prodávám zlato, kupuju akcie. Tady zlato udělalo 24krát, stříbro 36krát za 9 let, ropné šoky, velká krize, velká inflace dolaru, propady nemovitostí a tak dále. To znamená, vždycky v těch velkých krizích to zlato, stříbro získává na své kupní síle a dá se toho krásně využít ve svůj vlastní prospěch, pokud prostě mám otevřený oči a neposlouchám lidi, kteří teď říkají, kupte akcie, je to levný. Bullshit, není to levný. To jsme si teď ukázali na Warren Buffett Indicatoru. Nehledě na to, že tohle to je srovnání s rokem 2008. Ty akciové trhy se teďka nadechly, protože Fed začal tisknout, protože tam jsou extrémní monetární stimuly, do toho fiskální stimuly v podobě helikopter money, lidem peníze na účty, to znamená, lidi mají pocit, že je po krizi, my máme teprve všechno před sebou. Nás čekají měsíce propadu a to dno na akcích je ještě hodně daleko. A to se můžeme podívat tady. Ten pokles v roce 2000 trval, o 50% trval 26 měsíců. O 58% v roce 2008 to trvalo 15 měsíců. My jsme tady 25% ztratili za 6 týdnů. Takovýhle dump. No a když se podíváme na ten graf, tak tady vidíme krizi, depresi v roce 29. To je tady ta modrá. V roce 2000 to je tady ta zelená. A 2,7 je fialová. Znamená, vždycky tam jsou propady, nádech nahoru, bum, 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 vyrostem a pak jedem dál. Jo. Znamená, tohle je strašně nebezpečný. Neposlouchejte prosím vás lidi, kteří vám říkají, že teď akcie jsou levné, abyste si to přikoupili. Akorát přijdete o peníze. Takže zase dá do toho trošičku selský rozum, porovnávat, naučit se trošičku jako kouknout do historie, jak se to chovalo a hlavně srovnat si to dneska s tou situací. Není možný, aby teďka tohle byl konec. Jo. Teprve teďka firmy sčítají, co je to všechno bude stát. Jo. Americký, všechny centrální banky to sice zachraňují vytištěnýma penězma,
ale to není řešení. To prostě není řešení. Jo? Nemůžeme sekat cibuli, jak říká Michael Maloney, na menší a menší kousky a očekávat, že to něco zachrání. Jako vytištěný peníze akorát naředějí měnu a způsobí ztrátu kupní síly, mimochodem i vašich peněz na penzíkách, stavebkách a účtech. Jo? A samozřejmě i v akcích. No, takže máme všechno teprve před sebou. To dno na akcích je ještě velmi daleko. Jo, to je zásadní si teďka uvědomit. Proč bychom měli mít zlato v portfoliu? No, protože zlato miluje prostředí záporných nebo nulových a záporných úrokových sazeb. Tady to je krásně vidět. Jo. Zlato jde dolů na ceně, když je úroková sazba v ekonomice kladná. Jo. Vy tady, zlato dolů a v momentě, kdy ty úroky jdou dolů, tak cena zlata jde nahoru. Jo. Znamená, čím nižší úrokové sazby jsou, čím víc dluhu v ekonomice je, čím vyšší inflace je, tím vyšší cena zlata je. Proto je to zásadní zabezpečovací mechanismus proti takovým situacím, které teďka nastávají. Takže je to o diverzifikaci. Akorát, že dneska do zlata nediverzifikuje 98% lidí v České republice. Ten kov nikdo nemá, všichni to mají v těch penzíkách, stavebkách, fondech, termínovaných vkladech a v dalších věcech, které jsou prostě tady tím ekonomickým scénářem extrémně ohrožený a budou ztrácet v tom následujícím ekonomickém vývoji. Jo, takže nikdo nemá žádnou pojistku. Teda díky nám naštěstí, jo, už 40 000 lidí si to zlato koupilo u nás. Takže na to jsem moc pyšnej. Takový vtipek. Prezident Trump, který je na cestě zdvojnásobit, možná i strojnásobit dluh, který před ním udělal Barack Obama, který mimochodem zdvojnásobil dluh Bushe, který mimochodem zdvojnásobil dluh Clintona. Tak sploštil jsem křivku dluhu. Uhu! Pane prezidente, držíte to na křivo. Tak takový malý vtípek. A tady od Michael Maloneyho hezký gráfek. Tohle je cena zlata při venezuelské hyperinflaci. Jo. To znamená, nádherně je tady vidět, že prostě v dobách těch nesmyslů, inflačních scénářů, který nás prostě momentálně čeká jako do budoucna, protože prostě všechny centrální banky tisknou neskutečný množství peněz. Je to naprosto bezprecedentní situace, kterou jsme nikdy v historii lidstva nezažili, takhle globálně, v takovém masivním měřítku, tak vidíte prostě, co to udělá s cenou zlata v tomhle prostředí. Takže je to naprosto zásadní prostředek pro to, aby jsme zabezpečili prostě sami sebe do budoucna. Jo? A měli bychom v tom mít prostě víc majetků, než je 5 až 10%, co vám řekne každý prostě finanční poradce, který absolutně nerozumí souvislostem. A já jsem prostě proto tam mít klidně i víc než třetinu, jo? Klidně polovinu, protože prostě porostem a protože na tom zbohatnem, protože nám to vydělá peníze v této krizi. Takže tohle jsou velmi důležité věci, prostě podívat se na nějaký takovýhle grafy, jak se to chovalo v historii a tak dále a tak dále. Tak pojďme se podívat sem, tohle to vám pustím nakonec. Tak trošičku z internetu, Patria, dobrý zdroj informací. Evropská centrální banka se rozhodla na epidemii koronaviru zareagovat v zásadě tím, co jí zbylo ve zbrojním arzenálu. Sazby už jsou úplně dole, to znamená, peníze jsou úplně zadarmo, už nemají kam snižovat. Každou krizi tlumili, dopady těch krizí tlumili snižováním úrokové sazby aspoň o 5% bodů, teď už jsou na nule. Takže to bylo jasný, my jsme celou dobu říkali, že tato krize musí být horší, než ta, která byla v roce 2008. Dlouhodobě říkáme, že ten systém je neudržitelný, protože prostě centrální banky vytvořily matematicky neřešitelný problém, máme víc dluhu, než je peněz v ekonomice. To pochopí i malý děcko, že to nikdy nemůžeme splatit, když tam nejsou na to peníze. Jo, my jenom vytváříme nový a nový peníze z dluhu. Jo, takže jediný, co jim zbylo, je vytvářet všechny tady ty záchranné balíčky, kterými údajně jako zachraňují tu ekonomiku. Ve skutečnosti přilejvají do ohně olej a to konečné řešení, které by mělo být nechat to zkrachovat, přílišné, řekněme, hazardování v podobě bankovních institucí, fondů a
a korporací, které prostě žili na dluh a naprosto nehospodárně, jenom přežívali na levných penězích, dávno by se to mělo nechat vyčistit. To je jediná cesta, jak tuhle tu ekonomickou krizi ozdravit, jak tu ekonomiku ozdravit. To je v podstatě podstata ekonomických krizí, protože prostě manipulace má tištěním peněz, vznikají bubliny, navyšují se ceny investičních aktiv a pak to praská a my musíme prostě odlužovat tu ekonomiku v nějakým deflačním scénáři. A to je prostě ta krize, která nás teďka čeká. My to teďka začínáme všechno splácet a všechen ten gigantický dluh, který teďka se zvětšuje, zaplatíme my. Daněma, inflací, vaše děti, moje děti a možná i jejich děti. Jo, takže tohleto všechno samozřejmě ten stát a vláda a banky, centrální banky přenesou na lidi. Jo, takže proto je potřeba se o tom teďka bavit. Jo, takže centrální banka navyšuje objem kvantitativního uvolňování. Kvantitativní uvolňování není nic jiného než nákup dluhopisů a dalších aktiv. Dneska ta americká centrální banka kupuje úplně všechno a vůbec se za to nestydí. Já už to říkám naprosto veřejně. Kupují hypotéky, kupují prostě nemovitosti, kupují korporace, zachraňují takzvaným bailoutem prostě všechno, co je. Je to největší loupež v dějinách lidstva. Tak Rusnok, ČNB ani po rozšíření svých pravomocí nebude vstupovat své volně na trh. To znamená, ještě se tady neděje to, co v Americe, nemůžou kupovat všechno, co jim přijde pod ruku, ale uvidíme do budoucna, co to bude. Každopádně už teď se tady tisknou peníze. Co máme tady? Náš svět se změnil navždy. Bretton Woodský systém je teďka v nějakým ventilátoru. Jen tak mimochodem, Bretton Woodský systém skončil v roce 1971, ten už dávno neplatí. Jo. Tu Bretton Woodskou dohodu zrušil prezident Nixon, když prostě po druhé světové válce začali tisknout a podvádět celý světový finanční systém a začali tisknout zelený toaletní papír. A pak museli tu Bretton Woodskou dohodu zrušit, protože jinak by skolaboval celý finanční systém světový, když mocnosti začaly požadovat zpátky zlato v tom poměru, který bylo dohodnutý po druhé světové válce. Proč to samozřejmě bude dál pokračovat, proč to bude horší, proč to bude pro všechno máme za sebou. Teprve nás čeká propad světové ekonomiky o 25 až 30%. Jo, světový GDP nebo ten hrubý domácí produkt se bude propadat jako až na hranici třeba těm 30%, což je samozřejmě, to se teprve všechno promítne v tom sčítání, teprve to všechno přijde. Lagardová šéfka ECB, že je teďka nemyslitelný to, aby jsme přestali navyšovat dluh, aby jsme přestali tisknout peníze. Jo, to znamená, tady to máte černý na bílým, prostě ty centrální banky si tady kupují úplně všechno, tisknou peníze a je pro ně nemyslitelný, aby jsme to zdraví uzdravení, aby jsme prostě přistoupili k tomu zodpovědně. Šmejdy nechali padnout, šmejdy, myslím, centrální banky, prostě zombie firmy, zombie banky, které tady prostě 10 let žili na steroidech a na těch levných penězích. A tohle to jsou ty lidi, kteří to způsobili. Tohle to je ta elita a další, Bernanke a Janet Yellen a další centrální banky, Powell teďka, který je současný šéf Fedu. Prostě tady ty lidi, centrální bankéři, tenhle ten problém způsobili manipulacema, úrokovou sazbou, cenou dluhu a nafouknutím tady těch extrémních dluhů, který prostě jsou, a díky tomu vzniklo tady to monstrum, který prostě teďka jako se jim bortí pod rukama. A pro ně je nemyslitelný, aby přestali s těma manipulacema a navyšujou to prostě v násobcích. Tady ten problém. Tohle je pan Powell, který nastoupil po Bernanke a Yellenový do Fedu, do americké centrální banky. Říká, že ekonomika se propadá v alarmující rychlosti. Nepovidej, když zavřete světovou ekonomiku, tak co jako se asi mohlo stát. Že jo? Blbý je, že to řešíte prostě tištění peněz, nebo spíš bychom to měli nazývat
falšováním peněz a kupujete si všechno, co chcete, co jim přijde pod ruce. Je to největší podvod v historii lidstva. Tak tohle tady máme. Co ještě? Tohle je odhad propadu na HDP globálního, to, co nás čeká. Jo. Takhle to bylo v roce 2008 a tohle je nějaký odhad teďka na to čtvrtletí. Jo. Takže samozřejmě ta krize je teprve na začátku. No a tady je krásně vidět, jak zlato prostě v těch dobách, těch nejistot, plní tu funkci toho zabezpečování toho portfolia. Prostě akciový trhy propadly o téměř 40%, pak se teda nadechly. Nicméně zlato v tomto prostředí vyrostlo o nějakých 5 až 7%. Jo? Záleží, jak se na to, na jak dlouhý období se díváme, jestli 3 týdny nebo měsíc. To znamená, naprosto to splnilo to, co to mělo, zabezpečit ten majetek proti tady těm situacím. Tak, na tuhle tu stránku se občas dívejte. Michael Maloney, člověk, který napsal knihu Investujte do zlata, do stříbra. A tady je jeho kanál, sem se určitě dívejte, má tady co druhý den nějaký jako aktuální informace. Poslední video, měli bychom zachraňovat bilionáře, protože jestliže kupuju akcie vytištěnýma penězma, tak jako koho tím zachraňuji? No ty bilionáři, který vlastní ty korporace. Jo, to znamená, tady trpí lidi na ulici, nemůžou chodit do práce, krachují biznesy a ty největší korporace prostě jsou zachraňovány, protože jsou too big to fail. Jo. Tohle je skvělý kanál, určitě doporučuji. Další kanál, který doporučuji, London Real. Tady se určitě koukejte. Tady jsou nádherný podcasty s neskutečnýma lidma. Bruce Lipton, teďka Sadhguru, jeden z Ind, který je považován za jednoho z nejvlivnějších Indů vůbec v historii. Duchovní, který mluví o tom, jak bychom měli zvládat tady ten život po stránce myšlení a tak dále. Neskutečný věci, mimochodem tohodle z toho pána teďka vlastně BBC a YouTube utlačujou, protože prostě si dovolil pozvat do svého podcastu Davida Icke. Jo, možná jste to zaregistrovali, ale David Icke mluví o pravdě o koronaviru a mluví o technologii 5G, 5Gčko, který se tady na nás chystá, který ten systém tady na nás chystá a bude to prostě velmi, velmi, velmi z mýho pohledu asi nebezpečná věc, protože to má za prvý extrémně jako tvrdý dopady na zdraví. Tohle si pusťte, poslouchejte tady toho pána a lidi, kteří mají co říct a u mě má velký respekt Brian Rose, protože prostě dělá věci, které jsou důležité a bojuje za svobodu projevu, která je v tomhle tom případě tady velmi potlačována těma právě tím systémem, těma elitama. Prostě že vracíme se do doby, kde si už nemůžete dovolit říct, co chceme, a protože prostě, když se to nehodí, tak váš sociální kredit půjde dolů. No a nakonec, sranda, tohle to je videjko, Severní Korea oslavuje pád amerického impéria. Tak to si vychutnejte. 광명성 3호 2호기 위성 발사성 Kamarádi Demokratické republiky Korea 12월 10일 평안북도 철산군 소위 위성 발사장에서 Mám úžasnou zprávu od našeho nepřítele ze západu. 운반 로켓 은하 3을 통한 광명성 3호 2호기 위성의 발사가 성공했습니다. Americké impérium se řítí do svého kolapsu díky monetární politice centrálních bank. Je to odpověď nebo je to dopad koronaviru a ekonomické krize? 12월 12일 평안북도 철산군 Americká centrální banka snížila úrokovou sazbu. A začala tisknout peníze.
jejich zločinecký, ďábelský, kapitalistický systém. Brzo přivede tohohle našeho nepřítele k hyperinflaci. Je to pyšný den v naší historii a Západ brzy padne. To je činný pesnída. Takže to je bomba. No, takže tak, doufám, že to bylo srozumitelné, já se tady to taky učím a zkusím zase se brzy připojit a vylepšovat to, koupit si nějakou kameru, aby to všechno bylo zase lepší. Takže brzy naslyšenou, ahoj a držte se, dávejte na sebe pozor a hlavně informace dneska jsou klíčový k tomu, abyste tady to následující období ne týdnů a měsíců, ale let zvládali. Takže přeju vám, abyste poslouchali ty správný lidi, správné věci a outsourcovali ty nejlepší informace, protože to je prostě dneska klíč. Nebuďte ovce, neposlouchejte nějaký mainstreamové věci, snažte se všechno rozklíčovat a prostě je ta pravda s tím ledovcem má velký význam. Vidíme jenom malou část toho, co je na povrchu. A ta většina je pod povrchem a musíme se prostě umět dívat na svět správnými brýlemi. Takže brzy na viděnou, mějte se, držte se, čau, čau, čau.